Tak, vítejte u našeho videa a je to nový video a je to zvláštní, protože jsme u mojí kamarádky. Děláme to poprvé, ta moje kamarádka to je poprvé na YouTube. Přivítejte Julču! Čau! Nazar Julčo! Čau! Aha. Tak, budeme představovat naše oblíbené hračky a budeme si s nima i hrát. Jo. Takže nejdřív vám je představíme a pak ukážeme hrát. Tu Natálku, pak tady mám, to je služka, to je služka, jasně. Královny, tohle je mamka, to je táta, to je dítě královny, aha. To je druhý dítě královny a tohle to je dítě těch dvou. A viděl jsem královnu? Královna je tamhle. Dvě královny jsou dvě královny, jsou tyhle dvě. Aha. A když tohle nemůže, tak je zastupuje tak tahle. Ta druhá a když pomůže. Tahle nemůže, tak zastupuje tahle. Dobře. No, vlastně budou hrát tyhle s náma, i když jsou moje, ale jsou to taky pečopáci, ale moc to ani nejsou pečopáci. Ale možná jsou, nebo já nevím. Jdeme si hrát. Tak. Už ráno? To je nějaký hodin. Jdu domů. Nebo? Miláčku, vstávej. Ano, táto. Já to vstávám. Je dobré ráno. Dobré ráno. Už je zas ráno? Jenom, že kamarádky spí. Necháme spát nebo je to? Co ty vůbec máš, Kláry? Přece narozeniny. A já mám pro tebe dárek. Děkuju. Co tam je? Já si šedu šedu. Tak já jdu mezi vás, mami a tati. Maminka, tatínek. Tato spadlo. Ne, maminka spadla. Jak je to teda? Já si šedu tady vedle tebe, jo? Já jdu zbudit královnu. Královno, vstávejte. Je dobré ráno, tak se vstavujte královnu. Královna nestane. Je dobré ráno. Jestli je před 12, tak to nestane. Dobré ráno, je dobré ráno. Královno, vstávejte. Kolik je hodin? 10 nebo kolik? 10, ano, trefes. Jsem doba. Já asi... Už ráno? Co? Ještě ji nechám spát. Jsem klasná. I když se probudí, když se prostě chůj. Jo, fego. Tak co dneska bude obědu nebo spíš snídaně? I když za 2 hodiny bude oběd. Volský voka budou. Já to jdu připravit. Maminko, už mi něco k jídlu. Mama. Ale já ti dám tady. Tady máš pitíčko. Ale ty jsi teta, ty nejsi máma. Moje máma asi ještě spí, ne? No spí, takže ona mi včera řekla, že když bude spát, takže ti to mám já připravit. Jo, tak to jo. Ranírky. A tady máš jedenou. Ostatní. Šokoládku. Nebo spíš čokníček. Jo, dej si. Tak jo. Promiň, že jsem vám nic nenechala, ono je to tak dobrý být. Jo, pojedeme dneska někam na výlet. Ano, pojedeme. Kam? No, pojedeme se kouknout tamhle, jak je venku hezky, tak se pojedeme kouknout. Pod ten velký strom? No, jo. Jupí, tam jsem chtěla vždycky jet. Královno, stávejte. Co už je ráno, nebo kolik je hodin? Už je ráno, už je půl jedenácté.
pak v jednu. V jednu starou bednu. Chápu, no. Tady, holky, už jděte ven. Už jděte si tady sednout. Co bude snídaní? Tady, královno, vy tady máte, tady jsem vám dala hranolky s majonézou. A vy, holky, tady máte dohromady takhle dortičko. Je dobré. Ano, já jsem se taky málo vyspala. A pojďme dneska někam? Jo, půjdem. Letadlem? Ne, půjdem. Jsem si chtěla říct. No, ale my i lítáme, ne? No, někdo jo. Třeba já kvůli mému náhrdelníku. Jo. A třeba já kvůli mému plášti. No tak třeba i já. Dobrý den. Dobrý den, tak my jsme teď jsme u Jolči, nebo je to můj, tohle jsem všechno vyrobila, nechápu. Já taky ne. A tady to taky vypadá se za. A jak se to jmenuje? Shopcase. Vidíte? Dokonáš se to plně vidí. Takže tady máme takovéhle tako. Takový to nevidí. Je to tako nebo pako? Tako. Tako. Takovýhle má autíčko a dá se tam tím způsobem, že se dá tak odvídat střížka a já ho tam dám. A vlastně dám se v tom karavanu. Ale hele, počkejte, je to vytahat. Je to, že tady ještě může jít. Jo a tady tyto dva mají výhodu, tyto dva mají výhodu, že tady mají ještě místo, takže tam může vozit třeba tyhle tři. Tady se tam knížka. A jede do svýho. Je to jako maminka této rodiny. Dále. Tu máme pana Bugra. Tady máme takový malou postavičku. Hambáček. A ten padá. A ten je z této rodiny jako táta. Tak to máme tady a ještě každej. Pak to máme pár hot dog. A každej má tady takovouhle bambulku jako polštářek v svém pokoji. A této hot dog jmenuje se hot dinka a má pokoj tady. Tady se vyjede nahoru a tady to. A tohle to upletla Jolči mamka. Ne, jenom to byla vlastně taková dolátka, jenom mamka mi ušila tohle. Mám záclonky. Tady. Má tam i kobereček, takový obrázek, tady vidíte. To je hezký. Takový a poslední citrónek. A této hodinice je 8 let. A citrónkový? Jenom 2. Citrónek. Tady. Jmenuje se citrónek. A ještě jsme vám zapomněli, počkej, ještě jsme vám zapomněli ukázat, co se má tady. A ještě jsme vám zapomněli ukázat hodinky postavičky. Takže to by tam líté holuby. Ne. No a tady má takovou. Asi půjdeme hrát. Že Juli. Ten hrát, my se to jenom otočíme a bez nás. A ještě jedna věc, že tady citronek má polepen na svůj takový postaličným brianinem. Takovýhle na svůj. A tady má takovou dobrání třeba. A my si s tím budeme hrát. Jo. Tady jejich 8 letou.
bouletýho citronka, bouletýho citronka. Takže tak trošku šla. Takže zajedeme každý do svých pelíšků. Jupi, já už se tak těším, ale netěším se na něj, protože musíme došlout do citronka. A teď si ještě hrát. A to jdou. Deset hodin jako večer. Jedna hodina. Ráno. Ráno. Já musím Hondinko, stávej, já to nemůžu projet, nevejdu se tam, Hondinko. To počkej teda. Se svýho autíčka. Tak. Aha, teda. Takže mi máme nějakou. Ahoj, Hondinko. Vítáme. No zaparkuj si ještě. Mluvili jsme si, že půjdeme v 7, je to ještě na 8. No to jde. Tak jde.